Pane kníže, dobrý den. Dobrý den. Mohu se vás jenom krátce na něco zeptat? Jo, na to. Mě by zajímalo, jaký je váš názor na současný stav tohoto zámku. No, mohl by být lepší ovšem. My jsme už byli přítomní rozhovoru paní hraběnky na nádvoří, kdy tedy sama říkala, že podle jejího názoru ta vnitřní expozice je ne tak zcela vydařená, dokonce řekla, že teda s tím naprosto nesouhlasí, tak jak je to uděláno. Vy jste se byl vevnitř podívat? Já jsem jenom to docela krátce prošel, takže abych tak řekl, to je příliš krátký čas, abych mohl to nějak posoudit. Myslím, že ona ovšem se tu vyzná, ona to vyrostla, takže ona to ví lépe než já. Tedy zajistě podívejte se, to dneska to jsou z části ovšem trosky, co to... Věčně ptám a stále vím tak málo. A jindy se cítím jako omládlý, jako ten kluk před školním zábradlím, co tehdy snil o prvním líbání a o svých prvních čínách. Ten kluk toužil výš a měl velký cíl, zpíval i žil plně a ze všech sil. Snad mi z něj kousek ještě ve mně zbyl, ten hezký čas se mi vrátí. Být stále mlád, to bych si přál, být stále mlád. Sepřít se jednou pro vždy kalendáři, jen mládí, nikdy stáří. Být stále mlád, zkouším to dát, být stále mlád. I přes ty známky času ve své tváři, být stále mlád.